Dnes vám ukážu, jak udělat lehký návod na TNT kanon. Se pustíme do toho. Takže budeme potřebovat stone slab, redstone, kyblík vody, TNTčko a repeater. Můžeme stavit tady. Že takhle blok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Samé na druhé straně. 9. Tady dáme slab. Teď tady dáme vodu. Teď tam to dojde přímo k tomu. Tady dáme TNTčka. A na ten slab dáme taky TNTčko. Tak. Jo, ještě jsem zapomněl, budeme potřebovat páčku. Teď si tady... Takhle se natáhneme redstone. Sem. Takhle si tady dáme páčku. A teď je důležité, abyste to neskazili s těma repeaterama. Takže redstone. Teď ty repeatery musí dát takhle. Takto. Na polohu 3. Tak. Šmarja. Tohle si dáme redstone k tomuhle tomu. No. Tak by nám to mělo fungovat. Takže zkouška. Ano, vypadá to dobře. Ten teďka nám někam odletělo. Takže lajkujte a přihlašte odběr. Čau.